Byl zakažen případ Murín na půdu Bezpečnostní rady státu, tak nezdá se vám to totálně malicherné ve srovnání s kauzou Novičok? Do určité míry samozřejmě ano. A je otázkou, zda právě případ Murín vůbec měl být předmětem jednání na Bezpečnostní radě státu. To už je asi trošku jiná otázka. Mým hostem byl Josef Kraus, politolog a bezpečnostní analytik. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle ruporálnice asi to bude hučet, tak já budu křičet. Protože jsem mi docela naštvaný, když to řeknu slušně. Říkal jsem si, že bych natočil dneska video po cestě zpátky, ale neměl jsem téma, ale pak jsem si v Respektu přečet článek o tom, co se děje ve slovenské televizi. A dneska jsem jí čet něco na Info.cz o konspiracích a takových věcech a úplně mě to fakt naštvalo. Jako jo, to, co se tam děje, a tak se k tomu chci nějak vyjádřit strukturovaně. Říct vám drsné odhalení, o čem to celý je. Ale to bude až na konci, tak se na to počkejte. Tak jdem na to. Takže jo, pokud o tom úplně nevíte, tak na Slovensku ve veřejnoprávních médiích rozhlas televize, tak se tam dějou kusy. Bylo vyměněné vedení, dostali se tam lidi, kteří jsou tak jako kamarádi s politikama, tak nějak historicky, což by nutně nemuselo být špatný, a ty redaktoři, co tam byli, tak tomu chtěli nechat čas, jak se to vyvrbí. Ale postupem času se tam začínají dít věci, které prostě úplně, ne že by byly vyloženě jako destruovaný ty oddělení a kdo ví co, i když odchází lidi nějaký sami od sebe nebo jsou vyhozený, třeba externisti, tak hlavně se jakoby proměňuje atmosféra a ty lidi se tam vůbec necítějí dobře pro ten svůj styl práce. Jo, a jde hlavně o to, že se tam začíná jakoby prosazovat takový trend, hele, já půjdu za dodávku pomalu, prosazovat trend, aby se dával prostor alternativním prostě výkladům té reality a tak, tím konspiracím a tomuhle. A to je prostě to, co, čeho jsem se dotknul teď nedávno v posledním videu, a hlavně jsem se o tom teď bavil třeba s Petrem Pavlem, mým divákem, který sleduje konspirační teorie a docela rozumně se s ním dá o tom bavit. A prostě úplně mě to trigruje, jo, protože ty argumenty, proč se má dávat těmhletěm lidem prostor, jsou prostě vadný, jo, jsou prostě dementní, jo, i když se zdají strašně logický, jo, to dělá, oni se bavili s tím šéfredaktorem té televize, to je nějaký nějaký jméno maďarský, čím se nechci říkat, že to je nějaký debil nebo něco maďar, ale to, a ten tak o tom mluví, jakože prostě, když třeba se tam ptal těch redaktorů, jestli si ty agentury, jestli pracují se zprávama nebo se záběrama, kde syrský děti dostávají bombony za to, že budou předstírat prostě, že jsou oběti chemického útoku. Jo. Nebo když se tam řešili nějaké věci ohledně Sýrie, tak vlastně zase vzneslo tohle vedení požadavek, aby se tam, aby ke komentování byli přizvaní prostě lidi, kteří prostě dávají tyhle ty konspirační výklady světa, že jo, nějaký týpek a pak ta Teresa Spencer nebo něco, kterou mě už doporučovali taky v komentářích lidí, že jakoby ta přímo je na místě z té Sýrie, že bych jí měl důvěřovat a tak, ale ona je prostě jakoby korespondentkou těchto alternativních médií, jo, takže má svoji agendu, že by tam měli být přizvaný, jo, nebo, a no dobře, a ten důvod je proto ten, že prostě ta televize by měla být pro všechny, takže by měl být daný prostory názorům, který zastává nějaká skupina společnosti, jo. Že takhle ta veřejná právní médium je vlastně vyhraněný, protože jede jenom tu západní, jakoby, propagandu. A měli by dostat prostor i ta druhá skupina. Jo. Tohle se zdá prostě zdánlivě logický, ale je to právě, že ta logika stojí ještě nad předpokladem, který je předtím, který je špatně, jo. A ještě druhý příklad je, že on to ten šéfredaktor působí tak jakoby mile, jo? Že prostě říká, oni mě prostě podrazili, ale já jim jakoby, jsem jim to odpustil a jako nechávám je pracovat, pak mě podrazili znova, teda mu mluvil od líce do srdce, jako expresivní a tak, jo, a byl takový jako, že toho litoval, bylo mu to líto a že třeba kritizuje tu jejich práci, nebo se k ní nějak jako jí komentuje, a, ale vždycky až potom, co jí odvedou, že jim ničem nebrání a že třeba se prostě podivil, že se podivil, proč věnovali hodně času, 25 minut, těm 100 tisícový demonstraci
co se teď v Slovensku dějou, ať už potom Kuciakovi, nebo teďka právě i s ohledem na tu televizi a na ty politickou situaci a tak, že mu vadilo, že tomu věnovali tolik času, jo. Že dobře, byly to největší protesty v dějinách moderního Slovenska, ale mělo by se podívat na to, kolik, jako jaký to je procento obyvatel, jakoby, že vlastně, jo, že by se mělo dát, brát i ohledy na ty lidi, co prostě na ty protestech nebyly, anebo je to nezajímá a tak, takže věnovat tomu 25 minut, že to je jakoby prostě moc, jo. Což se taky zdánlivě zdá logický, jo, ale já začnu od tohohle třeba. To, že jde 100 000 lidí na demonstraci, to je prostě stejně jako je marketingu pořekadlo, že když se ozve nespokojený zákazník, tak ten mluví prostě za 100 nespokojených zákazníků, protože lidi jsou líní, nechce se jim někde psát, přijde jim to zbytečný, protože mají pocit, že nic neovlivněj. Takže se neozývají s kritikou. A to je to samé i s účastí na demonstracích. Já bych taky šel na tu demonstraci, ať už proti Babišovi, nebo prostě i bych jel klidně zajel na Slovensko na tohle, jo? Nebo když jsem chtěl volit, když jsem volil Pavla Fischera, tak bych taky šel na ty různé jeho akce, jel do Prahy. Ale prostě nemám na to čas, nemám jakoby na to tu vůli, jo? Kvůli rodině nemůžu prostě, nebo ani nechci tomu věnovat ten čas. Je spousta lidí, co to tak tiše podpoří. A stojí se za tím, takže to, že se sejde 100 000 lidí někde, to je fakt prostě ohromné množství. A reprezentuje to prostě podle mě i pětinásobek dalších lidí, kteří s tím prostě sympatizujou. Jo. Takže prostě, nebo desetinásobek milion lidí, takže prostě to je fakt jakoby drsná událost. Jo. Takže tomu věnovali 25 minut, mohli 20, jo, ale prostě proč ne? A teď zpátky ještě ty druhé věci. Proč jakoby by se měli přizývat ty lidi další do těch diskuzí a tak, jo? Jde o to, že ty alternativní média a tyhle ty lidi fungují na základě, prostě jejich informace vycházejí jenom z tvrzení a nějaký víry, že se nějaký věci dějou na základě, já nevím, že to vládá Soros a tyhle ty věci. Ale nezakládají si vůbec na žádných prostě faktech hodnověrných a důkazech. Jo, ne jako ty tradiční média, které vychází prostě z několikrát ověřených prostě zdrojů, z agenturních zpráv. Všechny zprávy, co vydávají, tak prostě předtím, než jdou ven, tak se ještě ověřujou, jo, dva nezávislý zdroje. A ta práce má prostě tradici. A myslet si o tom, že to je zmanipulovaný a tak, tak to už je fakt prostě extrémní podezíravost. Samozřejmě, já už jsem o tom mluvil, jo, že jakoby taky uznávám, že tam zatím za těma médiama můžou být nějaký motivy a tak. Ale prostě je potřeba to stáhnout těm jednotlivým lidem, co tam pracují, kteří to dělají prostě fakt od srdce tu práci. A jsou to prostě profesionálové, ale na straně těch alternativních médií jsou lidi, kteří prostě nemají za sebou žádný pozadí. Jakoby profesionální. Jsou to prostě různě lidi z různých prostředí, někdy nějaký různý zřezenci a tak. A ne, prostě to, co dělají oni, tak není novinařina. Jo, a ne, ty jejich komentáře, tak jsou ty vole, to jako kdyby já měl nějaký názor na dění, prostě nějaký takovýhle zajímavý názor a někdo si mě přizval do zpráv i třeba na základě toho, že teda točím tady nějaký videa a mám nějaký jakoby ucelený názory a někdo si mě tam přizval, protože moje názory s někým laděj, ale to je prostě kravina, protože já přece musím být nějaká kompetentní osoba, jo, a to ty lidi prostě často nejsou. Podobně, teďka to jsem si zase ještě seděl v autě, abych si určitě článek zase na Respektu. Respekt, bakala, jasně, můžete to klidně odsoudit, ale s tím si jděte někam, jo, to mě fakt teď nezajímá. Ale prostě reportáž o Aeronetu, jo, zase o těch lidech pozadí a tak, protože zjišťovali, jak tam tečou ty finance, jo, že lidi hodně posílají na Aeronet příspěvky, je to prostě asi 2 mega ročně, 2 miliony, a to jde nějakému týpkovi, který to celý spustil, a on tím možná hojí nějaký exekuce, ale to už tak byly takové spekulace a ten článek je plně takový, jako, jak by to různě mohlo být, jo. Protože to prostě nevyzkoumali, ten člověk, který zatím stojí nějaký ten pesl, tak prostě se nedá vysledovat, na těch adresách není a jedná strašně konspiračně, že mění byty a tak a nic se o něm neví pořádě. Jo, ale prostě ten Aeronet třeba funguje tak, že prostě ty zprávy tam jsou ničím nepodložený, jsou to jenom prostě jakoby výmysly nebo výtvory, který jakoby nemají vůbec rysy té klasické novinářské práce a vůbec se za to nedá prostě považovat nějakýma objektivníma hlediskama. A když už vychází z nějakých zdrojů, tak z ruských, který jsou často právě nějakou propagandou dezinformací, což se dá pak prostě dokázat, vyhledat a nějakým způsobem se s tím dá jakoby polemizovat. I když boj s těmahle konspiracema je prostě předem prohraný, k tomu se ještě dostanu. Ale prostě to tam nemá. Tvoří to jen zdání nějaký objektivity, ale je to jen ten kolotoč prostě těch faktů navzájem provázených, který jsou spojený za tím celým alternativním lore, jak jsem si teďka osvojil jeden pojem od mého jednoho diváka.
prostě úplně ten alternativní výklad světa, který prostě sám sebe potvrzuje tím, že prostě tam to je ta mozaika, která všechno do sebe zapadá, protože to jsou všechno ty jednoduché řešení všech těch problémů, který prostě nedokážou tu lidi přijmout komplexitu světa, to jsem chtěl mluvit až na konci, no to je jedno. Tak si vykládají jednoduše prostě nějaký věci, jak fungují, že zatím vždycky někdo někde stojí v pozadí a tak, že to je jednodušší výklad, než to, že se svět děje organicky prostě na základě nějakých spoustu nespojitých událostí, které vytvářejí prostě nějaký polochaotický stav, který vede k tomu dění, který se děje, že jo. Jo, což je strašně, to je složitý koncept, který se nedá pochopit, jako nedá se oblíknout celý to dění, ale je to složitý koncept i na té teoretické úrovni, jako. Já si dám. Tak to střihnul asi. To jsem si přerušil teďka flow, no to je jedno. Takže ten Aeronet, jo, že prostě to není novinářská práce, to nejsou prostě novináři a podobně ani kolikrát ty komentátoři nebo ty vykladači toho světa, který pak mají někde do televize, tak stejně tak nemají za sebou jakoby tuhletu dráhu, jo. Tak já nevím, ta Tereza Spencer, jakoby, co je zač, tak možná mě to teďka někdo napíše, jak je strašně super novinářka a jak stojí za ní nějaký roky profesionální práce, jako jiný zpravodajci ze zahraničí, co mají prostě ty tradiční média a tak. Takže to, že by tam měli být zvaný, tak je prostě právě blbost kvůli tomu, že to není vůbec jakoby spoluhráč tý klasický žurnalistice, to je něco, jak když Grigard diskutoval s tím týpkem, co zastává tu placatou zemi, jo, na seriózním médiu. Jo, to je přesně jakoby projev tohodle, týhle zdánlivý jakoby logický potřeby, aby dostávali prostor tyhle ty lidi, ale vůbec. To je jako kdyby dostávali prostor, já nevím, blázni nebo různý prostě úplně nekompetentní lidi, jo. Ta logika zatím je prostě falešná, jo. Nevím, jak to obhájit zase nějakou logikou pořádně, ale na tom to prostě přesně o tom to není, jo, dávat prostor těmhle těm výkladům. Jo, takže proto ani na té slovenské televizi by se neměli jakoby dávat prostor těmhle těm výkladům, protože by aspoň tam měla fungovat přesně to stejné jako u klasických prostě zpráv, že se to prostě ověřuje, že to vychází z nějakých zdrojů faktů a tak. A i třeba to dění kolem té série, Sýrie, Bílý přelby a tohle, tak prostě to tam prokázaně ty důkazy, které tam prokázaně, jak jsem si já prostě, když jsem se tomu věnoval, ty důkazy, které tam byly překládány, nějaký videa a ty rozhovory s těma jakoby hercema a tak, tak to prostě byly fejky, jo, nebo jak chodil takový ten záběr někde, kde mají jakoby tu přípravu pro natáčení filmu a mají tam ty falešné končetiny a tak, tak to bylo prostě z nějakého filmu, který se týká tohle tématu a bylo to pokládaný za to, že to je to studio těch Bílých přileb, který prostě inscenujou ty věci, jo. Šílenost, jako. Co chci ještě teda říct? Co ještě jakoby se zase tomu váží, jo? Protože jsem tohle řešil teda s tím Petrem Pavlem v komentářích. A tam jsme řešili téma zase o tom, jak jsou tyhle ty zprávy jako nepodložený, že to jsou jenom tvrzení a víra v něco a je to jenom ta alternativní mozaika, která prostě stojí na vodě, jo? Nemá vůbec žádný reálný důkaz, základ, nic, jo? Všechno jsou jako smyšleniny, který někdo někde četl, viděl, slyšel, ale prostě jakoby ten reálný zdroj prostě neexistuje. Jo, bavili jsme se o tak koncentračních kempech, táborech, který se chystají v Americe. Až 800 nějakých prostě těchto táborů, že se tam staví organizace FEMA, což je nějaký Federal Emergency Agency, prostě nějaká tajní agentura, která jakoby vyřešila nějaký rizikový situace a asi při válce a takové věci. A že se staví prostě tyhle koncentrační tábory, které jsou připravený na tyhle ty nepokoje a tak, že se tam budou prostě zabírat lidi. Jo. A to je zase takový jeden ten alternativní příběh, který takhle se vidí. A on mě dával prostě nějaký odkazy na tohle téma, jo. Nějaký jeden článek, pak nějaký videa a tak. A ty videa, když mi poslal nějaký video, tak já jsem mu to hnedka prostě jakoby rozbil, že tam byl nějaký záběr na nějaký vlaky, který mají převážet ty lidi do těch koncentračních táborů. A přitom to byly do prdele vlaky, které se používají na vození dobytka na jatka, že jo? Takže já tohle prostě, když sleduju tu zase veganskou, že jo, vlnu, tak tam přesně jakoby znám tyhle ty vlaky přesně z těch záběrů, kde jsou prostě ty utýraný prasata, který tam trpí žízní a teplem přesně v těle těch vagonech, tak mu říkám, to jsou vagony prostě pro dobytek. Pak tam jsou záběry jakoby na nějaký jako věznice, což bylo, to jsem viděl někdy, když byly třeba záběry na Guantanamo a tak, takže dobře, reálný záběry z nějaký věznice. A u toho dramatická hudba a jakoby takový emocionální záběry naléhavý. Jo, a jenom nějaký textový informace o tom, že to nějak je bez jakýhokoliv důkazu. Stejně tak mě pak poslal odkaz
na článek pod nějakého českého typka, nějaký, že byl člen rady vlády pro lidský práva. A napsal článek o tom, jak takovýhle tábor je i v Čechách, někde u Brna. Jo? A byl to zas prostě jenom dlouhý text o tom, jak to nějak je, ale bez jakýhokoliv důkazu, odkazu na jakoukoliv autoritu. Jo? Hned pod tím článkem prostě dlouhý komentář, který to celý rozbíjí prostě, že to je prostě úplně nevěrohodný. A i ten týpek se tam podepsal jako, že to je prostě nějaký inspektor něco, že je prostě evropský ředitel nějakého evropského institutu pro nějaký lidský práva a tak. A pak tam měl, že byl člen rady vlády pro lidský práva, to je jediný, co kdy byl. Jo. A pak si tam napsal nějaký další tituly, aby jakoby vypadal, že je to strašně odborník, a ty byly úplně vymyšlený, nikdo takový to není. Jo. A já právě říkám, píš tomu Petrovi, hele, ty vole, tak to tobě tenhle člověk přijde důvěryhodnej, když prostě napíše takovýhle blábol a ještě se schválně podepisuje takhle, jako aby vypadal, že je něco víc. A on odpoví, no, jako, to mi je vlastně jedno, protože vlastně já to beru jen jako teorii, která prostě může být pravda, takový to, není to pravda, ale mohla by být, jo, že to prostě je jakoby nějaký příklad. A já mu ale dám v tu chvíli relevanci, ale to je prostě to, co je v první chvíli špatně. Jo, tímhle věcem se nemůže dát relevance, protože to je prostě nesmysl. Ty vole, já bych byl prostej. Jo, to je prostě, to je od začátku špatně. Jo, jakoby... Je to prostě špatně. No. Jak jsem někdy v nějakých videích dával, jakoby uznával, že jako jo, pojďme se o tom bavit. Jo, že jakoby dát tomu nějaký prostor, tak to spíš je prostě... Mám furt tendenci hrát jakoby na obě strany, jo. Nebo se, že se i o to zajímám, jo. A pak jsem to zkoumal dál, ale já tomu chci dát tu relevanci právě proto, aby se ta rolo nějak jakoby teda kriticky rozebírat. A když prostě zjistím, že něco je fakt prostě kravina, že to stojí bude na vodě, tak tu chvíli to prostě odmítnout, jo. A tohle se má dít na základě nějaký analýzy předtím, než ty lidi jdou do médií, do veřejnoprávních médií a tak. To prostě je úplně, už se teď je to jasný, že to je špatně. A znova to revidovat a znova to vynášet na světlo je prostě špatně, jo. A k tomu byl, to je to poslední, k čemu jsem se chtěl dostat. Ty vole, to už je zaslou. Na info.cz, což je takový hodně prozápadní web, ale to je jedno. Tak tam byl článek dobrý o tom, jak prostě ty konspirační teorie a tohle, ty alternativní výklady, jak to je prostě s tím lidstvem už od starověku prostě. Jo, že to bylo, tam citovali z nějaký knížky od Popra nebo od někoho. Jo, že prostě takovýto teorie už byly na začátku 20. století. A právě se tam píše o tom, jak to vychází z toho, co jsem už zmínil, že lidský mozek, prostě člověk nedokáže nebo nechce prostě si dát tu práci s tím, aby uznal a pochopil, že svět se děje na základě prostě mnoha komplexních událostí a takových jakoby spíš náhod a takových těch motýlího efektů, jo? Že ty věci jsou prostě tak spontánně vyrůstají, je to prostě otevřený systém spontánní, emergentní, který prostě generuje prostě nějaký jakoby extrémní hodnoty, nějaký atraktory se k ním vztahuje, když použiju pojmy systémové teorie. A tam se dějou ty dějiny události, takový malý věci, které pak rozhejbou celý to dění. Jo. Tak to prostě tomuhle se málo jakoby dá věřit, protože to je moc jako náhodný a tak. Jo. Lepší a jednodušší je věřit těm výkladům jednodušším, že zatím vždycky někdo stojí. Jo. Tam byl příklad třeba s trojskou válkou, jo, že prostě celá ta bitva o Troju, jak pak dopadla, že to bylo prostě tak jakoby těžký na uznání, že by to bylo nějak těma jakoby přízemníma událostma, že ty lidi tomu dávali význam, že to prostě způsobili bohové a tak, jo? Že to bylo prostě jednodušší řešení. A to samý pak během prostě těch dějin a tak. A já jsem na začátku řekl, že řeknu, zatím to celý je, no, ale neřeknu, to bych si musel vymyslet, jo? Protože na konci toho článku je prostě taková úvaha, nevím, kdy a jestli je taky od toho autora, kterýho oni citovali. Že prostě jak bojovat s těma konspiračníma teoriema a těma alternativníma. Tam je prostě to hodnocení, který je jasný, já ho vím taky. Jo, proto spíš jsem takový jakoby jenom emoční a nesnažím se za tolik argumentovat asi. To takhle z vole stejně moc nejde, já neumím. Že prostě s těma alternativními výkladama se nedá bojovat s tím, že byste se snažili nějak vyvracet. Protože na každý vyvrácení logický, každý jednotlivý detailní věci, tak přijde prostě další vrstva. Nějakého tvrzení nepodloženého, prostě nějakého výmyslu z mýho pohledu, jo. Ale prostě furt jen nějaký další teorie, to něco, že je někdo za tím, někdo může. Až to je v takové sféře, která se nedá vyvrátit, dokázat, jo. Protože se prostě obviní Soros se Schwarzenbergem, že prostě financujou kampaň proti zemanovských kandidátů na Unicredit Bank. A když se k tomu vyjádří Soros, Schwarzenberg i tak banka, že to je kravina, tak to už je jakoby slovo proti slovu, jo. To už prostě tady prostě končí jakoby ta naše společnost, na čem je založena, třeba právě důkazy, tyhle ty slovo proti slovu, že jo, to na tom stojí třeba ten právní systém a tak. No.
že už se dostáváme na hranici nějaký tvrzení proti tvrzení a to už se dokazovat prostě nedá, jo. Ale tak na tomhle přece, ty vole, to nemá stát. Má to stát na něčem trošičku aspoň uvěřitelnějším, ověřitelnějším. Ne. Jo. Takže tak, jo, že se teda, dobře, nedá se s nima bojovat. Jediná technika, jak prej s tím teda se dá bojovat, což už i se v historii prokázalo, tak s těma manipulacema a lžima se dá bojovat jedině ještě většíma manipulacema a lžima. Prostě přijít do útoku, jo. Takže jsem chtěl tady rozjet, že tyhle ty konspirátoři, že to jsou ve skutečnosti, jsou placený prostě Kremlem, jo, nebo placený zase nějakým někým druhým, jo. Nebo že to jsou nějaký, napadlo mě docela dobrý, jo, že by to, ale nejlepší by bylo, kdyby to byla nějaká teorie, která už existuje. Napadlo mě, že třeba to většinou ty zastánci těch konspirací jsou starší lidi. Třeba ty komentátoři u mě na kanále. Jo, nevím co, Izák, kolik mu je. Takže mají ještě z dob komunismu a za vzdělávání v komunismu, že mají v sobě nějaký postdiplomatický příkazy. A ty byly teďka spuštěný, jo? Protože to je dlouhodobý plán prostě tohodle rozbití toho západní liberální demokracie. Nebo by to taky mohlo být takový to, o čem mluvil Marek Líbek, že prostě specnac cvičili vojáky, agenty, který mají zůstat na území toho daného státu a že dostávají nějaký pravidelný malý jakoby peníze, aby byli tak jakoby dlouhodobě motivovaný, udržený. A jsou to takový spící agenti, jo? Že fakt jsou kanály tyhle finanční na podporu těch agentů vojenských, tak se tak by mohly být prostě finančně podporovaný tyhle ty lidi. Jo, já kdybych dostával za tyhle ty své prozápadní věci o co naše něco, tak by mě to třeba taky úplně nevadilo, jako, jo, když bych tomu věřil. Jo, dostávat litra měsíčně třeba na 500, tak to jsou prostě dobrý peníze, které se hodí. A jenom za to, že vlastně jenom prezentuju názory, které jsou stejně moje, jo, tak dostávám takovou jako motivaci a jsem takhle jakoby skorumpovaný. Vlastně. Tak to by mohla být tato ta motivace. No. Jo, tyhle to je stejně vtipný, jak ty... Jo, zatím ta hlavní konspirace, ty ilumináti, že to řídějí ty bankovní rody a tak, že prostě, nebo nějaký majitelé řídějí nějaký média, vy zbakala a respekt. Takže tohle je ta hlavní kritika, jo, ale přitom ty vole, i ten bakala je prostě známá figura, i se ví, jak ten respekt se vůči tomu svýmu majiteli vymezuje, a přitom vůbec tímhle těm konspirátorům a alternativcům nevadí, že ty jejich média, jsou prostě úplně, mají ty majitele úplně skrytý a neví se to, vy ten Aeronet, který prostě je úplně zakonspirovaný a nic se neví, co zatím je, jo. Tak oni si řeknou, to je z důvodu, protože by je ty druhé strany je chtěli podklidit nebo něco, ale ne, to je kravina, protože prostě zatím jsou právě tak, jakoby, ty skrytý věci kvůli tomu, aby se to s tím dalo takhle manipulovat, aby se nedalo zjistit, kdo zatím stojí, aby prostě se nedalo to v linku vůbec jít, jo, kdyby se zjistilo, že zatím stojí prostě Kreml, tak se to tím celý rozpadá, že? Jo, ale všechny tyhle ty jo, tak ví se parlamentní listy, že za nima stojí Valenta, ale ty jsou zrovna celkem jakoby v pohodě. I když taky jedou tu linku, že má dostat prostor každý, jo. Jo, ale... Ale tak. Hele, už to ukončím, jo. Protože jsem ty vole, to je zase dlouhý video, sorry. Závěr, který z toho je, to je taky můj osobní, jo. Že prostě, jak jsem vždycky dával, prostě chci dávat prostor i těmhletím, jakoby výkladům druhým a bavím se s tím lidma a chci, jakoby... do těch teorií proniknout víc, abych jakoby dokázal se o nich bavit a argumentovat třeba proti ním, jo. Tak prostě tohle to moje přijímání má prostě hranice a stejně tak by ty hranice měly být i v tom veřejném prostoru. Jo, já to uznám do nějaký jakoby diskuse takový smysluplný jedna ve jedna mezi dvěma lidma, jo, ale prostě nedám nikdy tomu tu validitu a odmítám to, jako aby se to řeklo, aby se to dalo na rovinu, tý oficiální rovině, jo. I když ta prostě taky je zatížená nějakýma prostě občas častěji, nevím, manipulacema, ale pořád, ty vole, pořád to je aspoň objektivnější, než to, co nám nabízejí ty alternativní výklady, které jsou prostě úplně na vodě, jo. A stejně tak by měla udělat čára právě třeba ty veřejnoprávní média, který taky třeba někdy ze své agendě jdou prostě až za čáru, že jsou ty, že mají jakoby jednu nějakou linku, vy z 25 minutově jí zpravodajství o těch demonstracích nebo Kroupa na Českém rozhlasu a tak. Jo. Ale tak mají dostat prostě políčej a trochu to srovnat, ale ne, že tam začnou zvát prostě alternativce, který to prostě rozbijou úplně totálníma prostě hovadinama. Jo. Takže doufám, že se něco takového nastane třeba u nás. Jo. A v tomhle věřím třeba tomu Babišovi, že, jo, že prostě že nepustí tolik do hry Okamuru a že přeci jenom chce zůstat pro západním, protože se vidí, jakoby ten západní politik baví ho ta pozornost. Jo, škoda, že teda to Čapí hnízdo, ty vole, viď Andrej. Jo, že prostě, ty vole, ještě to je jakoby u nás celkem v pohodě, jo, ty vole, chudáci na tom Slovensku. Fakt, to je špatný.
velký špatný. Takže to je všechno, ať nepřekonám své nejdelší video, co zatím mám na kanále. Ty vole. No. Nevím, napište mi asi komentář, co si o tom myslíte, ale to jsem se tak jakoby rozjel. Spíš ta hlavní téma je fakt, jestli pouštět do těch veřejnoprávních médií tyhle ty lidi, jo, jakoby, kde je ta hranice, jo. A o tom, že ten argument, že by měli dostat prostor ty všechny výklady, protože to není pravda, ale mohla by být, že je prostě kravina. Pojďte mi s tímhle pomoct, jo. Protože ty druhý argumenty proti tomu už víc říct nemůžou, jo. To je ten jejich argument. A like, pokud tam video líbilo. Nezdílejte to, tak takovýto videa se na to nikdo koukat nebude. I když jsem si říkal, že tyjo, podpora slovenské televize, že by mohla být fajn jako téma, tak stejně to nám do tutu. A to je fakt všechno, takže se mějte. Zítra je zase volno, tak nevím, jestli dám nějaký blogísek zase, třeba bude nějaký téma rodinný nebo tak. A nebo pak zase pojedu do práce z práce. Takže jo, mějte se. A u toho dalšího videa se uvidíme. A já se jdu natočit nějaký outro. Čau. Ty vole. Tak outro nebude hudba. Prostě to jsem celé já, jako v jednom videu říkám, že média tak, že to, co se děje, že to je prostě takový divadlo a takový mentální potrava přízemní a tak. I ty alternativní, asi ty západní. A člověk by se měl věnovat tomu svýmu životu a těm blízkým a tak. To řeknu v jednu chvíli, na druhou stranu se tady rozčilu na tímhle. Jo. Ale tyhle ty jakoby paradoxní věci, to ty mě baví a když mě přepadnou, tak si jim vůbec nebráním. Jeden den klidně řeknu tohle a druhý den tohle. Jo. Protože oboje je platný. Prostě. Stojím se za tím.